neumíš vyměnit ani pitovou žárovku. Dneska jsem si ji musela vyměňovat úplně sama. Jenomže to je chlapská práce, ne? Jenomže to bys musel být trochu chlap, ty sračko. Eliško, prosím tě, nekřič a nepoužívej takovýhle výrazy. Peníze neřeš. Peníze jsou a kdyby byly potřeba, tak je seženu. No líp jsme nemohli začít, teda upřímně. Pan profesor Jan Přeučil. Dámy a pánové, vážení přátelé, milí Tomáši, jsem velice potěšen, že jsem byl pozván do tohoto sympatického pořadu a svůj oblíbený klobouk před vámi všemi hluboce smekám. Děkuji. Tak posaďte se u nás. Ano, děkuji. Tady úplně ke mně nejblíž, ať ano. Jsme u vás, ať jsem u vás blízko, děkuji vám. Tak. Vy jste vydechnul. No, jo, bylo to vydechnutí, vím ano. To, bylo to vydechnutí. My jsme se letos potkali naposledy na vašich 85. Vážně? Ano, já si vzpomínám, ano, ano. A vy si to pamatujete líp než já. Na 85. Já vám něco řeknu. Já nevím, kdo bude na mým pohřbu. Nevotipuju moc lidí. Ale o kom si myslím, že tam bude 100%, je profesor Jan Přeučil. Protože to je... Vystupovali jsme spolu jednou, když uváděli se Bastardi na Slovensku. Ano, v Bratislavě, že jo? V Bratislavě. Jeli jsme tam autem, já, mamina, pan Přeučil, a teď jedeme tím autem, já řídil, pan profesor vepředu, mamka vzadu, takhle seděla a teď vepředu probíhal dialog mezi námi, připravovali jsme se na večer a pan Přeučil povídá. Tak jedeme do té Bratislavy tedy. A v kolik tam máme být? Já říkám, ve 3 hodiny tam máme být. Dobře. Po 50 kilometrech. Jedeme do té Bratislavy. Kolik tam máme být? Já říkám, ve 3 hodiny. Dobře. Po dalších 50 kilometrech. Jedeme do té Bratislavy. A máma vzadu sedí a říká, Ježíš, teď on už si nic nepamatuje. Ten chudák za rok skončí úplně. Teď pan profesor vlítnul tam všichni kulisí unavený, zgrbločený, zničený. To tam vlítli jak vichr z hor. Tam vlítnul dovnitř, dobrý večer, dámy a pánové, klobouk. A máma tam seděla a říká, 10 let v pytli a on je furt tady. A ještě svěžejší. Herec únavu nezná. Ano, herec, ano, to je jeho heslo, herec únavu nezná. Ale vy jste mi připomněl jednu věc. Já jsem velice potěšen, jednak, že jsem byl pozván na toto setkání a jsem velice rád, že s Tomášem jsem natočil řadu filmů a že mě obsazoval. A vzpomínám si na tu situaci, když mě obsadil do Bastardů, do postavy školníka a já jsem stále tak špekuloval, že bych tu postavu něčím jaksi ozvláštil. A vymyslel jsem si, že celou dobu, kdy bude v obraze, ten školník bude mít v ústech párátko. A moje Evička milovaná, vítej si, o koho se jedná, říkala, Jeníčku, není to takový divný? Říkám, ne, to je typický charakteristický znak té figury, aby byla zvláštní v celé té plejádě těch různých postav. A velice mě potěšilo, když se mi nesčíslněkrát stalo, kdy přišel za mnou nějaký pán a říkal, vy jste hrál v těch Bastardech toho školníka s tím párátkem. A to je zajímavý a z toho mám velikou radost a tu postavu mám velice rád a vzpomínám si na 4. díl teďka, kdy Jirka Krampol mě pěkně dusil
A Evina říkala, dej hlavu vlevo, ať tě nezadusí. No ono to bylo tak, že říkala mi, nevím, někdy, když se ráno probudím, tak klidně, ať tu vlevo hlavu nedává, ale někdy z něj mám radost, ať jí vlevo dá. A to byla teda obraz, vy jste měl ten ano. obličej popálný, nádherně udělaná maska, ano, musím říct. Výborná. A s tou postavou školníka vy žijete 12 let. Je další nějaká figura, která vás provázela delším životní etapou? No, velice zajímavé bylo, taky jsme to točili spolu, Stopy života, vzpomínáte si. Velice zajímavý seriál. A teď, když jsme se připravovali na to vystoupení s Mírou, s vaším asistentem, jsme o tom mluvili, že byla krásná setkání tady kousíček odtud, v Náchodě u Beránka, kdy tam byl Pepik Abraham, Tomáš, Libuška, moje Evička a já, a připravovali jsme ty scény. A byla to velice příjemná atmosféra. A velmi často si na to vzpomínám. A když Pepik, který z toho hereckého nebe na nás mává, jistě si tu scénku vzpomene. No a na tu situaci. A velice rád si vzpomínám, abyste to tady promítali, na tu situaci, kdy mě režisér Dušan Klein obsadil do postavy toho profesora anatomie. A to tenkrát jsem žil se Štěpánkou, víte jistě, o koho se jedná, dáma, která vychovala řadu generací, Čertík, Bertík a tak dále. A já, když jsem to přišel přines domů, tak říkala, Honzo, to jsou dvě stránky latiny, to se nemůžeš naučit. Já jsem říkal, musím. Učil jsem se to měsíc, abych to měl absolutně zakódovaný. No a přišel jsem na plac a režisér Dušan Klein říkal, Honzo, já vám představím pana profesora anatomie, který vám řekne, kde jaký latinský termín k té kosti jaksi patří. Tak jsme to tak jako trošku dali dohromady a pak říkal, natočíme to v jednom záběru. To budou 4 minuty. To tadyhle režisér Tomáš Magnusek ví, co jsou to 4 minuty bez střihu. To je strašně dlouhá doba. A ještě mi říkal Dušan Klein, ten režisér, já bych byl rád, kdyby on byl takový trošku jako takový v pohybu, takový lehký v tanci. Přišel jsem na ten plac a teďka si představte, dámy a pánové, že v tom hledišti nebyl normální kompars, ale byli tam studenti, kteří odabsolvovali první ročník medicíny. Čili měli to už všecko za sebou a věděli, co a jak. První klapka nepovedlo se, druhá klapka nepovedlo se, třetí povedlo se a všichni povstali a zatleskali mi. Z toho mám velikou radost. A je zajímavé, že tyto záběry čas od času pouštějí studentům, kteří chtějí studovat medicínu. A říkají, jen abyste věděli, co vás čeká. Bastardi, první filmovací den v České Skalici, školník Jan Přeučil. To byli všechno moji skuteční žáci. Ti, co tam pobíhali, tak když jsem učil ty broučci, co tam běhali a dělali tu neplechu, tak to byli všechno moji skuteční žáci. Den před tím, než přijel pan profesor na plac, běžela s ním pohádka, kde hrál nějakého černokněžníka. Nějakého černokněžníka, který tam někoho začaroval. A druhý den přijel k nám na plac. Přijel na plac, auto ho přivezlo, vystoupil a ten šarmantní pán klobouček neměl, protože už přijel v roli, tak tam pobíhali ty moji žáci, a to se postavím, tam pobíhali ty moji žáci, on prochází a oni běhají okolo a řvou ty svoje, že jo, ty jsi debil, ty chcípni a takový ty hezký věci. A on prochází okolo nich a povídá, dobré ráno, studenti. Ty byli všechno jiné studenti. A teď oni stuhli, koukali na něj, on s tím párátkem v tom školnickým, svůj super účes,
vběhli do produkce, zaťukali na mě, já otevřel dveře a oni: pane učiteli, je tady Skina, ještě čaroděj. Tak to byla, jako to vyprávím do dneška, protože to je scénka, kterou miluju. Dobrý ráno, studenti. Z druhého auta vylezla Jarka Obermajerová, která hrála uklízečku. Takhle tam lezli za sebou penzisti. Jarka hrála uklízečku, oni nerozeznali, znali z televize a tak. Koukali se na ní a říkají: čau Niklova, přivezla z rohlíky? Protože ji znali z ulice. Tak to je k Bastardům. A ještě k tě, nebo máte k Bastardům něco, že? No, já jenom bych doplnil Tomáše, protože obyčejně diváci si propojují herce s těmi figurami, který hraje. A to víte velice dobře, že já jsem měl období, když jsem byl hoňatým, vlasatým chlapcem, tak jako pan režisér Tomáš Mavrusek, ale ještě jsem měl hustší vlasy a díky jednomu filmu Valčík pro milion mi odešli, jo, ale to je jiná kapitola. Jsem měl období, kdy jsem hrál různý ty grázly, různý ty muže na šikmé ploše a vzpomínám si, že v televizi běžel nějaký film, kde jsem hrál takovýho padoucha, velice ostrýho, krutýho a za dva dny na to jsme byli v Olomouci s divadlem na zájezdu. Po představení jsme byli na večeři, vešla paní do restaurace, podívala se na mě a řekla: tebe když vidím, tak si musím odplivnout. Tak to jenom k těm negativním postavám. Jo. Ještě k negativním postavám jeden oslý můstek. Vy jste viděli ten kousek ze Stop života, kde Libuška Šafránková za mnou přišla a oni navzájem se chodili podporovat na to natáčení, ty páry. Protože to byly dva páry, mezi nima byl velmi podobný věkový rozdíl. Mm-hmm. Mezi váma. Ano. Jo, mezi váma je 15. Ano. Mezi Lili a Pepikem bylo 14. Ano. A pro mě je to furt teda takový ještě čerstvý celý, takže budu v klidu. Ale oni se tak jako podporovali, chodili a teď se točil tenhle ten obraz, jak ta Eva Hrušková tomu Přeučkovi sprostě mu tam nadává. Jo, ale pěkně. Ale ona, jste neviděli všechno, ona tam u něj stojí, kouká na něj a teď by tě měli vidět ty tvoji studenti, jak tady sedíš a žereš. Jo, a takhle mu tam, a on furt chudák tam cháloval tu polivku. Já jsem totiž to napsal schválně, protože jsem myslel, že to u někdo má takhle funguje. Já myslel, že oni furt hrajou to, jak no moje Evinka, a na můj Honzíček, a doma to je jo, protože to tak většinou bývá, že navrch huj, ve spod fuj. A teď já jsem myslel, že to tak je, ale nebylo. Zjistil jsem, že ne. Ale teď koukám, ta Libuška Šafránková tam sedí taková smutná, kouká na to, jak ona ho tam mučí a všechno. A já jsem si k ní se říkám, co je? Je to moc? Vypadá to jako blbě? Ne. Vypadá to výborně právě. Proč já nemůžu hrát takovouhle krávu? Nikdy nezapomenu. Ale abych doplnil, Tomáši, ta Evina to hrála bezvadně. Ta mě nadávala jak nikdy a doma přišla, obejmula mě a řekla: Jeníčku, nezlob se na mě, to bylo v roli. Je nábí. Joj, hele, ne, to je... Vy máte jako kouzelný asi vztah, ne, co? Ne, to je opravdu poklad, to je můj diamant, jo, to je ohromná dáma. A velice si rozumíme a je to výborná komediantka, výborná herečka a jsem velice vděčen Tomášovi, že ji obsadil i do řad takových menších rolí, protože ona má ohromný i smysl pro humor, to je jako výborný. Akorát jediný, co máme mezi sebou, je, že já mám rád sklenku vína a jednou si vzpomínám, jsem byl v Olomouci a bylo tam křtění nějaký knížky. Byl tam profesor Táborský, stejné jméno jako kolega Táborský, a říkal: Přeučko, sklenka červeného vína denně je nesmírně zdravá, ale doporučuji po třech dnech udělat dva dní pauzu. Přijel jsem domů a říkám: Evinko, lásko moje, představ si, pan profesor Táborský v Olomouci
Kardiolog mi říkal, sklenka červeného vína denně je zdravá. Evinka se na mě podívala, ty její velké oči se rozářily a řekla, Jenčku, ale ne lahev. To v tom jste sehraný a pořád hrajete s Lutkou? Ano, hrajeme teďka, to přebírá Zdenda, senátor, a je to divadlo Evy Hruškové Jana Přeučila a Zdenda Rohlíček alternuje se mnou, přebírá to a já si myslím, že to je strašně důležitý pro tu mladou generaci to divadlo hrát. A dáváme si veliký pozor jednak, aby obsahově to bylo velmi dobré, pěvecky a hudebně taky velmi dobré, a ty loutky, o kterých jste mluvil, Tomáši, ta výtvarná sekvence, aby byla perfektní. A co je velice důležité, je ta otázka té češtiny. Té krásné naší české řeči, aby ten jazyk byl plastický, dynamický, jevištní, protože to ovlivňuje tu mladou generaci. A vzpomínám si, když hrajeme třeba staré pověsti české a Evička vytáhne nádhernou loutku Libuše a postaví na stůl, tak ty děti v tom hledišti udělají jenom takhle je to okouzlí. Jakože vydechnou naposledy? Ano, ne, že ji viděli a že je to zážitek pro ně vidět tu loutku. Jako, jo. A k té řeči, to je strašně důležitý. A to já dělám takové semináře retoriky, to Tomáš ví, protože musím se vám přiznat jedné věci, kde před Tomášem jsem smeknul klobouk, když založil tady kousek odsud jediné v Evropě herecké muzeum. To je ohromná věc, jo. A to opravdu, to je... A já dokonce jsem do toho muzea spoustu věcí mu i daroval, aby je tam pověsil a aby tam byli. A i jsem u Tomáše měl několik takových seminářů rétoriky, protože já se tím jako herec zaobývám, aby ta řeč byla srozumitelná, přesná, jasná. Řekněte mi ale jednu věc. Někdo vám ale vytknul, třeba, že my jsme o tom hrozně spolu diskutovali, i při tom natáčení toho Stáří není pro sraby, že v tom filmovém herectví a mezi tím divadelním je obrovský rozdíl. Vy to víte líp než kdokoliv jiný. A diskutovali jsme, já mu vždycky říkám, pane Přeučile, uberte trošku, uberte. A díky tomu vznikly, tady jste viděli ten obraz s tím Ivanem, to je nic proti jejich společnému dialogu, který je nádherný. A jednou jsme tam spolu měli takovou situaci, kdy říkám, vylezete všichni, to se točilo v Doudlebách, vylezete všichni z auta, podíváte se na ten zámek a mírně zagestikulujete, že se vám ten zámek líbí. Asi na to stoupnu a pan Přeučil, všichni teda vylezli, ty už byli unavený, tak nic, pan Přeučil, ten herec unavu nezná, to vám ještě řeknu krásnou historku, vylezl z auta a já říkám, a mírně mi ukažte, že se vám ten zámek líbí. Pan Přeučil vylez z auta, udělal... A já jsem šel a říkám, já jsem řekl mírně, mírně a plát jsem vás přes ruku. A vy jste se na mě podíval a říkal, Ryžo, uklidněte se. A teď jednu historku s nima, se všema čtyřma. Každý se mi pořád ptá, omlouvám se těm, kteří už ji slyšeli, každý se mi pořád ptá, jak se mi s nima točilo. Ten film Stáří není pro sraby. Když vezmete čtyři herce, kterým je dohromady 400 let, a vyvezete je na plac. A já to demonstruju takovou historkou, která je plně pravdivá. Ty čtyři herci byli Jan Přeučil, chci říct nejstarší z nich, Jiří Krampol, Luděk Sobota, Rudolf Hrušinský. To byli ty čtyři bardi, kteří hráli čtyři kamarády, kteří vyjedou na výlet. A jeden den jsem přišel a říkám, prosím vás, já potřebuju zítra, abychom začali obrazem, kdy jdete na autíčka, koupit si lístky na autíčka a budete jezdit autíčkama po
ty takový ty pouťový autička. Jirko, tak to uděláš, prosím tě. Uděláš zítra ten první obraz? Krampo, no jasně, mě to nevadí, Ježíši Kriste, jak udělám jeden obraz, nejsem idiot. Dobře, takže bude to vypadat tak, že se tady postavíš, půjdeš tady 100 metrů, 50 metrů a koupíš lístek na autička. Kam půjdu? No, půjdeš odsud 50 metrů a koupíš lístek na autička. Já nebudu nikam chodit, já mám v prdeli ty kolena, nebudu dělat nic prostě. Říkám, Mirko, já potřeba, jsi stala šel to koupit pro Boha. Nebudu to dělat. No, tak to nebude dělat, Krampo. Luďku, prosím tě, ujdeš 50 metrů. Ježiši, jo, to mi nevadí. No, tak prima, tak prostě vstaneš, ujdeš 50 metrů a tamhle koupíš lístek na autička. Jo? Jo, to mi nevadí. Prima, točí se to ráno v 8. Cože? Že se to točí ráno v 8. No to nemůžu točit ráno v 8. Proč ne? Protože mi Adinka dala do smlouvy, že točím až od 10. A já v 8 nevstanu. Pane profesore, prosím vás, můžete jít 50 metrů z bodu A do bodu A, bodu B? Ježiši, samozřejmě, herec unavu nezná. Výborně. Můžete to jít ráno v 8? Pro Boha. No jistě, že pane režisére. Dobře, takže ráno v 8 vyrazíte, půjdete 50 metrů a já vám zítra ráno řeknu text, který u toho říkáte. Jaký text? No, řeknete u toho 2-3 repliky u toho, jak půjdete. A kdy se je naučím? No to se nebudete učit, budeme improvizovat, zítra to uděláte. Prosím vás, pane režisér, já se jmenuji Přeučil, já se to potřebuji přeučit. Tak tam, takže to dělat taky nebude. A stál tam Hrušinský Rudolf a, ne, a říkám, tak dobře, tak Přeučil, Krampol, Sobota, tak to udělá Rudla Hrušinský, zavolejte mi ho. Ten tady není. No a kde je? No on odjel na ryby, když viděl, že má volno. Takže s tímhle materiálem takhle se to točilo. Ale vám se ten film nelíbil. Ne, ne, já to jsem četl v novinách, že se vám nelíbil. Ne, to není pravda. Na tom place, jak říká tady Rejže, byla ohromná atmosféra. Scénář velice zajímavý. A myslím si... Velice zajímavý? Ano, to ano. Říkáte vždycky, když se vám něco nelíbí. Ne. Fakt, to vždycky říká, jak se vám to líbilo. Bylo to zajímavé. Ne, ne, to... A opravdu na tom place byla příjemná atmosféra. S námi nám bylo velice dobře. A ono se to magickým obloukem přenáší na toho diváka. Akorát, co jsem říkal, že jsem si myslel, že to mohlo mít jako na tom začátku větší tempo. Větší tempo. A to je všecko. Jinak... Ale to je možná pravda. Jo, no tak to jsem rád, že to uznáváte. Ale fakt je, že spousta lidí mě říkala, že se jim ten film líbil a byla tady i ta Malkvína, že jo? Aha. A která, když to viděla projekci, tak mě volala a říkala, Přeučko, jste tam dobrý, jste tam skoro nejlepší. To mě potěšilo. A ona to pak volala i Krampoloj a Sobotoj. Aha, tak se jí musíme zeptat, kdo to bylo. Ne, máte pravdu, že byla na té projekci a že říkala, že ten Přeučil je tam úplně jiný. Hmm. Tak... Ale vy mě opravdu obsazujete kolikrát do zvláštních rolí. Velice populární je seriál Stopy života, který velmi často se reprízuje na TV Barrandov. A je tam jeden díl, kde hraju lehce úchylného dirigenta. No lehce znásilnit jste půlku zboru, to není lehce. A zase jsme u toho, to není lehce úchylný dirigent, to je prasák jako řemen, pane profesore, to vám neřekli. No jo, ale tam byly scény, kdy já jsem tak jako laškoval s 15, ještě s 10letým klukem a teďka jsem mu musel vysvětlit, že se ho budu dotýkat, jo. No a to nebylo úplně tak jednoduché, ale zvládlo se to dobře a ty díly mají ohromnou odezvu a myslím, že se ten seriál opravdu povedl. A já vám to řeknu takhle. Myslím, že jsme spolu něco už zažili. To jo. A já věřím, že ještě zažijeme. Jan Přeučil. Děkuju. Tak. Tomáš Magnusek. Jan Přeučil. Tady vás poprosím do žlutého křesla. Ano. Tak do žlutého křesílka. Tak. Tady vám dám píťo. Ano, děkuji. Jo. Není to sklenka vína, je to dobrá voda. Ale pít je potřeba.